Ahoj děti! Opakovací stránku, která je nadepsaná, plný červený čtverec, zakončíme třetím cvičením. No a protože jsem říkal, že je to opakovací stránka, tak si to nejdříve zopakujete, ale úplně samostatně. Přerušte video, vypočítejte, no a potom se sejdeme k porovnání řešení. I když je to jasné, tak stejně jste si nejdříve přečetli zadání. Nebo jste se tam aspoň podívali. Počítej a piš. Tak budeme počítat. Jedna a jedna, kdyby to náhodou někdo nevěděl. Může si klidně pomoci kolečky. Jedno prázdné a jedno plné kolečko dohromady rovná se dvě. No a kdybyste měli po ruce do počítadlo, tak to znázorníte tady. Jedna a jedna. A usčítání vám Matýsek takhle ukáže, rovná se dvě. Takže to máme správně. A pozor, tady se nám střídá sčítání a odčítání. Takže další příklad. Tři bez jedné. Takže kdyby si někdo nebyl jistý. Tři. Přišel bez. Škrtnul nám, ten nám bere jednu. No a jasně vidím, že 3 bez jedné rovná se 2. No a jak by to vypadalo na dopočítadle? 3 bez jedné, to ubíráme odzadu. No a tady vidím místo přesně pro dvojkový pásek. Takže také důkaz toho, že to máme dobře. No a pokračujeme dál. 1. Já si to raději znázorním. A 4, tak to, co přidáváme, to je vždycky jiný. plný kolečko. 1 a 4 rovná se 5. Podíváme se na dopočítadlo. 1 a 4 matízku, kolik to je? No samozřejmě, že 5. A ještě jeden společný příklad. 5 bez 3, 1, 2, 3, 4, 5 bez, škrtá, bez jedné, bez dvou, bez 3, rovná se 2. A podíváme se na dopočítadlo. Takže to jde zase odzadu. 5, jako kdybych tady měl 5 koleček, bez 3, ty jsem takhle poškrtal. A tady má místo přesně pro dvojkový pásek rovná se 2. Tak, a teďka já budu říkat příklady a vy mě diktujte, kolik to je. 2 a 3. Máte tam napsáno 5. 4 bez 3. Jenom čtěte, co tam máte. jedna, 0 a 5. 5 4 bez 4. 0 tam máte, 4 a 1, 5, 2 bez 2, 0, 3 a 0, 3, 2 bez 1, 1. Tak, takhle jste mi to nadiktovali. Teď se podíváme na ty výsledky. Druhý sloupeč, první sloupeček, pardon, tak ten máme správně a tam ty dva. Porovnejte. No, si myslím, že to máme úplně stejně. Tak co? Co můžeme prohlásit? Můžeme prohlásit, že umíme sčítat a odčítat od 0 do 5, pokud jste v tom neměli žádnou chybu.